Zdravím vás, vážení diváci, a vítejte u nového vlogu. Tak se blíží konec tohohle roku a já jsem si řekl, že bych vám taky mohl říct nějaký ty věci, co teďka všichni youtubeři říkají do videa, jak vám přeju nový rok a tohleto, takže něco málo vám taky vlastně chci říct. Je to zároveň takový menší update, protože jsou tady nějaké věci, které potřebuju zmínit ohledně mý tvorby. Mám tady 4 body, které vám potřebuju takhle na video říct. Začneme prvním. Jedná se teda o to, že jsem se rozhodl, že musím zrušit větu budu teď častěji natáčet videa. Jestli jste viděli poslední video, a já ho asi smažu, protože to je asi tak minuta a půl stopáž, kde prostě jenom řeknu jedinou informaci, a to tu, že teďka to mělo být přes tyhle ty vánoční prázdniny a přes Vánoce celkově, budu častěji natáčet videa, což je to tak strašný to říct. Já se ještě ale vrátím v čase, než to vyslovím naplno. Já jsem totiž točil update video, ve kterém jsem řekl, že se budu snažit natáčet častěji videa. Pak jsem vydal tohle 100 minutu a půl dlouhý video, kde jsem to opět řekl. Omluvil jsem se, že jsem nenatáčel a slíbil jsem, že teďka přes ty prázdniny budu častěji natáčet. No, jsme tady, skoro 31. prosince a já jsem nic nenatočil. Takže teďka v tom videu říkám tohle. Nikdy, ale už opravdu nikdy nebudu říkat do videa, že budu častěji natáčet videa v nějakým daným období. Protože to je prostě hovadina, kterou stejně nikdy nedodržím a pak tady prostě vznikají jenom zatracený zmatky. Mimochodem, já jsem až tak neaktivní úplně nebyl, já jsem dokonce jedno video natáčel. Ale to video nikdy nevyjde, protože jsem ho natáčel těsně před západem slunce a pak slunce zapadlo a byla strašná tma na to, než abych prostě natáčel dál a to video jsem prostě nikdy nedotočil, nedodělalo se to, no, takže zůstalo to na slepým bodě. To video možná ještě někdy v dalším roce natočím, protože to je docela dobrý nápad, jo, ale teďka to je prostě na slepým bodě, jak říkám, takže asi tak. No, proč to zmiňuju? Tehdy jsem to točil na jedné skále, jel jsem tam na kole, ale já mám to vážně štěstí, posledně mi do vlogu vyjel traktor a teďka, já nevím, jestli to je vidět, ale jde sem auto. Co mi asi chce? Mě poser, to není možný. On se tady jenom otočil a zmizel pryč, tamhle teďka odjíždí. Srabe. No, když už jsme u toho, posledně mi do vlogu vyjel traktor, vlastně předposledně, to byl totiž ten update, ale vyjel mi do vlogu traktor, pak mi tam prošel člověk a teďka mi tady ve vlogu jezdí auto. Já mám na to vážně štěstí. Příště mi bude ve vlogu přistát letadlo, nebo já už vážně nevím. No, a zpátky k té věci, o které jsem mluvil, jak jsem byl na té skále, na který jsem natáčel to video, který už nikdy nevydám, protože se to prostě nedotočilo. Vylezl jsem na tu skálu, byl jsem tam tehdy na kole, to je nutný zmínit, a to kolo jsem teda nechal pod skálou, že jo, nezamykal jsem ho nic a položil jsem ho tam na zem, protože jsem si říkal, ty vole, bylo by vidět z cesty, kdybych ho tady jenom opřel o tu skálu nebo něco, takže jsem ho položil na zem, aby nebylo prostě vidět, že tam nějaký kolo je z cesty, která byla pod tou skálou. Vylezl jsem na skálu, štelil si tam takhle ten mobil, že jo, aby prostě jsem měl nějaký obraz. Já se trochu přiblížím, ať na mě vidíte, ať nejsem tak daleko. A teďka prostě z ničeho nic slyším, halo, je tam někdo? Spod skály se to linulo, že jo? Tak jsem jako říkal, co? Ty to je na mě? Po chvíli se to opakovalo. Halo, je tam někdo? Tak jsem tak jakože vylez na tu skálu a říkám, jo, že jsem tady na skále, odpovídal jsem, že jo? A tady někdo ze zdola potom volal, že se bál, že se něco stalo, protože, a jako ani jsem se tomu nedivil, protože já jsem tam to kolo tak pohodil, že to vypadalo, jako kdyby tam prostě to kolo zahodil a utíkal před někým nebo něco. A někdo šel, nějaký náhodný kolem jdoucí, nejspíš houbař, protože to bylo na podzim, v říjnu na podzim. A teďka prostě se lekl, jestli se něco nestalo, jestli je ten dotyčnej v pohodě, no, takže taková příhoda z natáčení, co se mi takhle stalo, no, co nevíte. A co jsem chtěl zmínit, aby to prostě zůstalo zachováno pro další generace. Mimochodem, když jsem sem jel, tak tady byl úplně úžasný západ slunce a já jsem úplně plánoval, jo, teďka už to není ta informační část, teďka se budu víceméně jenom tak trošku vykecávat o věcech, co teď byly. Ale bylo tam úplně úžasný slunce, říkal jsem si, wow, to musím natočit, tak jsem tamhle jel, že jo, po té cestě, tyjo. Jsem tady mimochodem na kole, jsem takový magor, je tady všude sice sníh, sakra, snaž se mluvit. Všude tu je sice sníh, ale i tak prostě jsem si sem přijel na kole, protože proč ne?
abyste mi věřili. Tam je ten lesík, vidíte ho? U toho lesíku jsem točil ukázání svojí podoby, nebo jak jsem to video tehdy nazval. A zároveň jsem tady tohle léto točil ten vlog, jestli si pamatujete, jak tady byly ty super horny ovce. Pomalu se tady nedalo natáčet a výprava za západem slunce, takhle se to video konkrétně jmenovalo. Můžete si ho dohledat. A teďka tady znova po třetí natáčím tady ten vlog. Tady to místo tak nějak rád, je tady pěkný výhled a před chvílí tady byl i pěkný západ slunce, takže asi proto sem tak rád chodím. Pak jsem se chtěl zeptat, jak jste si užili Vánoce. Doufám, že jste dostali všechno, co jste chtěli. Pokud ne, tak doufám, že jste aspoň obšťastnili vaše známé nějakými úžasnými dárky, které jste jim nakoupili. Asi si teďka možná říkáte, co jsem dostal já sám, že jo? Dárky zpátky tomu bylo, co jsem natočil video, ve kterém jsem přímo ukazoval dárky, které jsem dostal. Tomu však teďka už přijde docela dost stupidní, jo? To video tam teda nechám, ale teďka už bych nic takového netočil, ale prostě jenom tak zmíním, že úplně taková ta největší věc, co jsem vlastně dostal, byly moje nový Kanady, který mám teďka někde doma. Měl jsem tak šílený nápad, že jsem si říkal, ty vole, ty Kanady vezmu na kolo a pojedu prostě sám, abych takhle zvedl nohu. A abych vám je mohl ukázat, ale ty vole, na to ne, to je moc šílený. Těžký boty na kolo, to už je moc i na mě a to jsem pěkně velký blázen. Mimochodem jsem tuhle sledoval Baty Alkva něco, bože to je jméno, a říkala tehdy do videa, že je dobrý myslet na svý blízký, ale zároveň je dobrý na ty Vánoce myslet i na sebe. Takže říkala, pořiďte si nějaký dárek i sami sobě. No, tím už se pár let sám řídím a tenhle rok, počkat, jsem si pořídil. Jo, už to vidíte, vidíte, jo, takhle. Poznáváte, ne? Pokud z toho vado sledujete taky, tak jsem si pořídil jeho náramek jakožto takovou sebeobšťastňující věc, bych to asi mohl nazvat. Sebeobšťastňující věc, to je úplně ideální slovo pro mou artikulaci, bože. A pak ještě triko Červeného trpaslíka, protože ten seriál je prostě úžasný, ale to uvidíte v nějakým dalším videu, který budu v novém roce nejspíš až točit. No, já už asi pomalečku odjedu, protože začíná být pěkná tma a domů tu mám ještě pěkný kus cesty. Ještě poslední věc, co jsem vám chtěl do tohohle videa říct. Šťastný nový rok. Ať se vám líbí a ať je ještě lepší než tenhle ten. Tak se mějte, uvidíme se u dalšího mýho videa a aloha.